před kamerou klubové televize útočník a střelec hat-tricku Jan Ordoš. Honzo, existuje sladší pocit, než porazit Spartu před vyprodanou Budvar arénou? Asi vyhrát titul ještě. Ne, nevím, jako je to určitě fantastický, takže jsme rádi, že bereme tři body po té nepovedené první třetině a říkám, musíme na to navázat v Olomouci. Dnešní vítězství se ale vůbec nerodilo lehce, Sparta se ujala vlastně už po 14 vteřinách vedení a vy jste byl právě i na ledě. Co tomu z vašeho pohledu předcházelo, tomuto gólu? Tak se nám nepovedlo to první střídání, vlastně po 14 vteřinách jsme inkasovali, tam jsme se asi pobuli, jsme to nějak špatně rozehráli, pak jsme špatně připravili hráče, takže to docela učilo rást té první třetiny a celá ta první třetina byla velice špatná, jako Sparta si myslím, že mohla dát ještě jako 3-4 góly klidně. Takže jsme si k tomu důrazně něco řekli v kabině a od druhé třetiny tam byl úplně jiný manšaft. Pražené si teda v první třetině vytvořili dvoubrankový náskok, který jste ale na začátku druhé třetiny stáhli. Zajímalo by mě, co vlastně probilo v kabině. Jaká slova zvolil pan trenér Ladislav Čiák? No, tak trenér byl víceméně v klidu, ale starší hráči si vlastně k tomu něco řekli. Protože říkám, byli jsme pozdě v osmých soubojích, vlastně se s náma dělali jako co chtěli, takže to určitě se nemůže stávat a ty první třetiny a ty vstupy do zápasu nemáme opakovaně dobrý, takže říkám, musíme to fakt zlepšit. No a teda nám pak řekl jenom něco k taktice a nám pomohla vlastně ta přesilovka 5-3 hnedka z úvodu druhé třetiny, kde vlastně jsme snížili a pak hned vlastně Brent vyrovnával, takže to jim docela srazilo sebevědomí a říkám, nám to hodně pomohlo, takže ta druhá třetina byla mnohem lepší. Sparta se teda poté opět dostala do vedení, ale vy jste vlastně opět vyrovnal. Věřil jste tomu, že vám uznají tento druhý gol? Moc jsem nevěřil, ale pak Milan Gulaš mi říkal, že už to bylo za čáru. Já jsem na to moc neviděl, myslím, že to bylo ještě jakoby před brankovou, nebo že to bylo tak jako na hraně, no. Tak nevím, jestli tam řešil nějaký brání golmanovi nebo to, takže jsem se jenom jsem doufal, že to bude gól. Ve třetí třetině jste se poprvé v zápase ujali vedení právě zásluhou Milana Gulaše. Ukázal, že je kapitán na svém místě, že si vybral ten správný okamžik. Přesně tak, ten vstup do té třetí třetiny, myslím si, že Sparta jakoby trošku, jestli k tomu zase oni něco řekli po druhé třetině a byli lepší, no a potom to Milan tou individuální akcí to prakticky rozhodl, takže to klobouk dolů před ním a to jsme přesně potřebovali. Sparta to v závěru ještě zkusila v 6 lidech, poslední z toho jste měl ale právě opět vy. Dokonal jste hat-trick, budete něco platit v kabině navíc? Jo, určitě tam už pecháček stojí, takže ten už mi určitě něco naučtuje, takže s tím počítám. Teď vás čeká zápas v Olomouci. Čím podle vás bude specifický? Tak tam je to vždycky urputný utkání, je tam zima velká celá, takže nás nečeká nic lehkého, že se na to musíme nachystat. Říkám, máme 48 hodin, ty zápasy zase jdou rychle za sebou, takže říkám, každý potom musí udělat teďka v tom dní volna nejvíc, co umí a musíme být nachystaný a to utkání určitě nebude nic lehkého. Děkuju, to je ode mě všechno. Honzo, ať se daří. Děkuju.